GTA 5 to skrývá víc, než si myslíš. Ať už jsou to drobné detaily, které můžeš lehce přehlédnout, nebo rozvětvený lore, či zajímavosti z vývoje. I několik let po vydání se stále najdou nové fakty, o kterých svět nevěděl. Proto ti dnes představíme dalších 25 zajímavostí, které si o hře GTA 5 nevěděl. Určitě se po dokoukání nezapomeň podívat i na první část, kterou najdeš v kartě napravo nahoře. Klikni na palec nahoru, zmáčkni odběr, zazvoň se na zvoneček a jdeme na to. Hra obsahuje ohromný počet sprostých slov. Je všeobecně známé, že GTA 5 je hra plná násilí, krve, nevhodného obsahu a neslušných slov. Kolik nadávek se ale ve hře vlastně nachází? YouTuber The Mediocre Scott si dal námahu a spočítal, kolik nevhodných slov padlo ve hře během hlavního příběhu. Jeho počítání se zastavilo až na čísle 1025. To je mnohonásobně více, než jak tomu bylo v minulých dílech. Pro porovnání se starším GTA San Andreas, tam se nachází pouze 376 neslušných slov. Hodně hráčů a hlavně content creatorů už dlouho žádá Rockstar o filtr, který by nadávky odstranil, ale bohužel zatím bez výsledku. Přesné analýzy ještě před vydáním. Hráčům se téměř podařilo přesně uhádnout mapu ještě před vydáním hry. Několik fanatiků se chopilo této těžké úlohy a snažili se rozlousknout tvar mapy a lokace na ní. A nebyli vůbec daleko od pravdy. S pomocí líků a trailerů tak skoro přesně znázornili rozložení města, venkova, lesů a hor. Stovky uživatelů na GTA fóru tak přispělo do gigantického vlákna, které má až 876 stran obsahu. Jediná škoda je, že většina obrázků byla smazaná. Reálné zranění z natáčení cutscén. V minulém díle jsme si prozradili zajímavost o cutscéně před misí Fresh Meat, ve které se Trevor neplánovaně zadrhl o plot. Takovýchto cutscén je však údajně více. Další je v misi Marriage Counseling, kdy Franklin a Michael strhnou dům Martina Madráza z kopce. Později si Madrázo přijde osobně vybavit účty s Michaelem a uštědří mu úder baseballovou pálkou. Michaelova reakce je však úplně reálna. Alfredo Ureca, který stvárnil vůdce drogového kartelu, omylem trefil Neda Luka tvrdou částí napodobeniny pálky do loktu. Bolest následně Luke nefilmoval. Rockstar se nakonec rozhodl použít tuto verzi. Upravené dialogy. Chemie mezi Franklinem a Lamarem je značná. Přátelé jsou jak ve hře, tak i mimo ní. Sean Fontino a Sling Johnson se chopili své role na jedničku. Jejich hereckou genialitu však doprovází i špetka improvizace. Obou hercům se nelíbil fakt, že dialogy od Rockstaru obsahovaly málo slangu. Proto si je sami upravili. Originálně Mate tak vyměnili za N-word. A jen tak pro zajímavost, toto slangové označení můžeme ve hře slyšet 230krát. Easter eggy na každém kroku. Mnoho z easter eggů ve hře odkazuje na další tituly, filmy nebo jiné kousky z popkultury. GTA 5 se tak nepřímo nachází i film Thelma a Lewis z roku 1991. Tento event se odehrává v Raton Canyon mezi 19. a 20. hodinou. Stejně jako na konci filmu, tak i na vrchu jednoho z kopců se nachází auto obklopené policajty. Když se však jeden z nich rozhodne k vozidlu přiblížit, auto se na plný plyn rozjede směrem k okraji a nakonec z kopce spadne. Inspirace z filmu Heat. Značnou inspiraci dal vývojářům i film Heat z roku 1995. Kriminální drama má s GTAčkem opravdu hodně společného. Oba příběhy se odehrávají v Los Angeles, respektive v jeho fiktivním klonu. Bankovní loupeže, respektive heisty, jsou taktéž značně ovlivněné tímto filmem. Vývojáři téměř identicky přetvořili jednu z prvních scén, a to při heistě Blitz Play, v kterém hráči používají obrněný transportér. Podobnosti můžeme najít i například v outfitech nebo v samotných osobnostech mezi postavami. Michael hráčům nápadně připomínal hlavní postavu filmu Neila McCauleyho. Zajímavé je, že tento film už měl inspirovat Rockstar předtím, konkrétně při misi Three Leaf Clover GTA 4. Trevorova matka je Britka. I když tento fakt není 100% potvrzený, hodně zdrojů a informací dokazuje, že by měl být pravdivý. Trevorova matka je obzvlášť zvláštní postava. Kromě její drogové závislosti a nepěkné minulosti, je zajímavé i její pozadí. No, teda jako ne tohle pozadí, ale že paní Philipsová má anglický přízvuk i přesto, že pochází z Kanady. To by teda mohlo napovědět tomu, že ještě předtím, než měla děti, tak se z britských ostrovů přestěhovala do Severní Ameriky. Odkazovat by to však mohlo i na reálnou matku Trevorova herce Steva Oga. Ta pochází z Anglie, ale Og je rozený Kanaďan. Záhada Trevorové matky.
To však není všechno. Paní Philipsová jako jedna z mála postav nemá v závěrečných titulkách nikde uvedenou osobu, která ji stvárnila anebo propůjčila hlas. Podle všeho by se však mělo jednat o britskou herečku Geraldine Muffet, matka bratrů Hauserů, kteří založili studio Rockstar. Sam Hauser taktéž v rozhovoru pro Playboy magazín uvedl, že jeho matka hrála v GTAčku, ale její jméno se taktéž nikde v titulcích nenachází. Tímto by se tak vysvětlil anglický přízvuk Trevorové matky. Nezapomíná se ani na bývalé kolegy. Ne každý vývoj hry však proběhne hladce. Jedním z neštěstí byla smrt Chrise Edwardse, jednoho ze zaměstnanců Rockstaru, který kromě GTA série pracoval i na hře Max Payne a L.A. Noire. Studio však na něho nezapomnělo a do hry implementovalo památku na jeho osobu. Nad hřbitovem v Los Santos se nachází vyhlídka s několika lavičkami. Na jedné z nich je plaketa, na které se nachází nápis In Memory of Chris Edwards. Záhadný Bigfoot je objevený. Misi s názvem Predator dostal Michael k dispozici ostřelovací pušku s termovizí. Všímavým hráčům se však podařilo najít zajímavý easter egg. Jedna z termálních stop patří mysterióznímu Bigfootovi. Toho dokonce můžeš i postřelit, ale na místo jakékoliv animace prostě zmizí. Je však vůbec Bigfoot reálný? Tuto otázku si mnoho z nás kladlo během průchodu hry a určitě si od nejednoho kámoše slyšel, že zrovna jemu se ho podařilo najít. Je to tedy podobný výmysl jako Herobrine v Minecraftu, nebo právě naopak? Vedlejší mise The Last One odhaluje celou pravdu. Během ní Franklin střetne jiného myslivce, který je Bigfootovi na stopě už 9 let. Jeho úlohou je najít ho a zastřelit. Po 5minutové naháničce však Franklin zjistí, že se nejedná o skutečného tvora, ale o hloupého muže v kostýmu. Žárlivá teta Denise. Vztah Franklina a jeho tety Denise je trochu zvláštní. Řekněme si to na rovinu, Denise je zrovna ta nejlepší tetička pod sluncem. Důkazem toho je i to, že když Franklin dostane od Lestera dárek v podobě nového domu ve Vinewood Hills, teta Denise se naštve a ze starého domu ho vyhodí a odmítá mu otevřít. Následně se s ním hádá už jen přes zavřené dveře. Soudní spory kvůli grafice. Rockstar se kvůli GTA 5 dostal do nejednoho právního problému. Jeden z nejznámějších sporů byl mezi studiem a americkou herečkou a zpěvačkou Lindsay Lohan, která tvrdila, že její podobizna byla využita na propagační účely bez jejího povolení. Dvě grafiky, blondýna v bikinách a v tričku a s kloboukem, měly údajně čerpat inspiraci z její podoby. Rockstar se však odvolal a soud nakonec rozhodl v jejich prospěch. Originální předlohou byla jiná blondětá herečka, Shelby Wallander. Ta samozřejmě za pozování dostala zaplaceno. Problémy s first person režimem. S příchodem tehdy nové generace konzolí přišla i dlouho očekávaná novinka herní série GTA, pohled z první osoby. Sice nová kamera se zdá jako jednoduchá úloha, ale opak je pravdou. První překážkou byly konzole PS3 a Xbox 360. Které neměly dostatek výkonu na to, aby pohled z první osoby zvládly. Při upgradeu taktéž museli nanovo vytvořit mnohé animace, kterých bylo až 3000, a to nejen pro zbraně. Implementovaný byl i špatný ráz, většina textu dostala vyšší rozlišení a změnilo se kopec malých drobností. A to všechno proto, aby se hráč cítil jako jedna z postava ze hry. Odstraněný obsah v japonské verzi hry. Různé státy napříč světem mají různé omezení na hry. Jednou z nich je i Japonsko, které nahotu a extrémní násilí omezuje nebo i přímo zakazuje. Fanoušci však nemuseli mít obavy. GTA 5 se i přesto objevilo na poličkách jejich obchodů. Vývojáři však museli udělat pár omezení. Tak například ve scéně, kdy si Trevor stáhne kalhoty ve Floydovém apartmánu, sice obsahuje původní dialog a animace, ale model postavy se mění a hráči tak nevidí Trevorův zadek. Změnou prošla a emise By the Book, které hráči na západě mučí Ferdinanda Kerimova, aby z něho vytáhli informace. Celý proces mučení byl z japonské verze úplně odstraněný. Některé zajímavosti odhalíš pouze UV lampou. Sběratelská edice hry kromě herního merče, steelbooku a samotné hry obsahovala i speciální nákres mapy na blueprintu. A právě na ten by si měl zaměřit svou pozornost, pokud ho vlastníš. Když si na něj posvítíš s UV lampou, tak zjistíš, že se na něm nachází různé skryté značky, odseky textu a jiné legendy. Většina z nich poukazuje na existenci UFA ve hře. Na mapě jsou taktéž naznačené 3 lokace, na kterých můžeš pozbírat ztracené části vesmírné lodi. UFO záhad na každém rohu.
asi možná víš, že velká část GTA je právě zaměřena na tento fenomén. Důkazem toho jsou i různé kostýmy, easter eggy nebo lokace, ale i fakt, že tyto vesmírné lodě se skutečně ve hře nacházejí. Většinu z nich je však možné vidět až po 100% dokončení hry. Jednu můžeš vidět nad leteckou základnou Fort Zancudo, na které jsou napsány slova Surrogate a Rearrange. Pokud teda vezmeme písmena z prvních slov a změníme jejich pořadí, tak tím získáme slovo Easter Egg. Další lítající mimozemské disky můžeme vidět nad různými lokacemi během určitých podmínek. Ty už mají na sobě nápis FIB, čímž odkazují na oblíbenou konspirační teorii. Skryté vejce mimozemšťanů. Další fakt se bude týkat opět obyvatel dalekého vesmíru. Hráčům se podařilo v souborech hry najít vejce mimozemšťanů. Donedávna si ho hráči mohli prohlédnout pouze na PC, a to s pomocí módu. Rockstar se však rozhodlo ho přidat i do GTA Online spolu s Gunrunning updatem. Z mysteriózního předmětu se tak stal jeden z těch, které můžeš ukrást do svého bunkru. K tomu, aby si misi s ním spustil, musíš však mít 600 úspěšných resupply misí za sebou a následující zapnout mezi 21. až 23. hodinou. Pokud jsou všechny podmínky splněné, hra může náhodně spustit právě tuto misi. Problémy prvních verzí hry. První vydání hry vždy obsahují nějaké nedostatky a jinak tomu nebylo ani u GTA 5. Vývojáři se téměř popálili na jméně fiktivní restaurace Lucky Plucker, která imituje síť restaurací Popeyes z reálného světa. Na něm nechtíc nechali nálepky Spriteu a Fanty. Rockstar však licence na používání nápoje od Coca-Coly nevlastní. Textura tabule tak byla posléze úplně předělaná. Ale originální verzi však stále existuje. Oh shit. Here we go again. A teď takové jemné deja vu. Během procházení hry jsi se možná i ty nejednou zastavil a zamyslel nad tím, jestli si danou misi už nehrál v jiném titulu, případně ve starším GTAčku. Tento moment si určitě musel zažít při misi Derailed, během které chytáš za Trevora vlak. Jak povědomé. Follow that train! Přesně tak. Podobnou misi jsme si už mohli zahrát v GTA San Andreas. A skutečně odkazuje na misi Wrong Side of the Tracks, kde jsme vlak naháněli s CJem a Big Smokem. Kromě použití stejné motorky, Sanchez, se v GTA 5 nachází i cíl s názvem Better Than CJ. Ten splníš, pokud na vlak naskočíš na první pokus. Ohromný počet vozidel. Největší GTA v historii samozřejmě potřebuje i množství dopravních prostředků. Dohromady se tak ve hře momentálně nachází 348 ovladatelných a 36 neovladatelných vozidel, včetně vlaků a přívěsů. Z toho Rockstar až 46 z nich přidal pomocí DLC obsahu, 16 exkluzivních pro Enhanced verzi a 17 se objevuje pouze během některých z misí. Každé má jinou SPZ-ku, na rozdíl od GTA 4. Tu si však můžeš upravit pomocí aplikace iFruit, kterou si můžeš stáhnout do svého telefonu. Pozor na hlubokou vodu. Nemůžeme zapomenout ani na detaily realismu. Většina vozidel zůstane nepojízdnými, pokud se s nimi pokusíš přebrodit hlubší jezero anebo řeku. To však neplatí pro vozidla, které mají zvýšené výfuky anebo šnorchl. Ten jim tak dovoluje přebrodit hlubší vody bez většího rizika. Samozřejmě pokud se ti podaří takovéto vozidlo celkově potopit, nemůžeš očekávat, že ti ještě pojede. Prší mi do auta. GTA 5 taktéž debutoval se systémem zavírání a otevírání střech na kabrioletech. Ve starších titulech si jednoduše našel auto buď se střechou, anebo bez střechy. Teď však už s pomocí podržení klávesy anebo tlačítka dokážeš střechu pěkně sklopit nebo naopak vrátit nazpět. Tuto akci taktéž dokážou vykonat i NPC postavy, především při změně počasí. Hra ukrývá mnoho temných tajemství. Jedním z nich je i duch ženy, který se objevuje mezi 23. hodinou a půlnocí na východním vrcholu hory Mount Gordo. Duch však vždy zmizí, když se k němu přiblížíš. Detailně si ho můžeš prohlédnout s pomocí své odstřelovací pušky. Pod tímto duchem se nachází i krvavý nápis Jock. Duch patří manželce politika Jocka Cranleyho, kterého můžeme znát jak z tohoto titulu, tak i z těch předešlých. Chování protagonistů ovlivňuje umělá inteligence. Pokud se například rozhodneš pronásledovat Trevora za Franklina, požádá tě, aby si přestal. Pokud však půjdeš stále za ním,
AI postava ti ušetří ránu do bezvědomí. Pokud se jen tak potloukáš po jejich domě, můžeš očekávat SMSku, které tě majitel daného objektu požádá, aby si odešel. A pokud tě napadne si na jejich dům zastřílet, nebo případně jim pošleš na verandu pár raket, můžeš očekávat nepříjemný telefonát. Tón hlasu protagonistů se mění podle toho, jestli střílíš z rakety, anebo jen ze samopalu. Tak a to je z faktů pro dnešek všechno. Do komentáře nám napiš, který tě třeba nejvíce zaujal, nebo které jsi věděl a které ne. Pokud GTA 5 ještě nemáš, u nás v obchodu ho najdeš v premium edici za bezkonkurenčně nejlepší cenu. Dále budeme rádi, pokud klikneš na palec nahoru, nebo zmáčkneš odběr a zazvoníš si na zvoneček, pokud si tak ještě neudělal. Taktéž můžeš navštívit naši webovou stránku www.napojsa.sk, kde najdeš kupu zajímavých článků, ať už ze světa her, filmů nebo techniky. Děkujeme za zhlédnutí. Napojte se k nám i příště a u dalšího videa. Na viděnou.